zrušil mi bod za mnou, tak prosím vás, já mám takový bod, že už jsem nevěděla, kam mám dávat, tak jsem našla jistě ne, říká se to otočný bodník, stál se 1000 korun a vlastně se na to můžu dát, jako nevypadá to úplně zrovna nejhezčejíc, ale je to fakt mega úsporný, protože já bych to fakt nedala už ty boty nikam. A chtěla jsem jít na jednom místě, ale tady prostě všude poschovávaný, že jo, takže to jsem domyslela takhle, no. Boží. Takže vlastně jako mám na sobě už make-up od MACu, mám odstín C4, ten korektor NV25 a ten mi taky, já si dám třeba ten korektor, ho ani skoro nerozmažu. A on mi úplně splyne s tou pletí, takže vůbec jako, takže je fakt super. Takže bych vám tady vlastně chtěla doporučit, že to stojí okolo 1000, ten korektor nějak 700-800, make-up stojí 1000 korun, tady to stojí nějak 900 korun. Takže moc krát doporučuji, když vlastně zvolím ten make-up a ten korektor a chtěla bych vám vlastně ukázat ten pudr, jak funguje, nebo jestli to bude vidět, já nevím. Takže si mám takhle to a budete fakt mega spokojeně, já jsem zkoušela miliardu pudrů, jak prostě dražších i z DMK a nic prostě nemá na to, ale jsem zkusila i dražší pudr než je MAC, prostě jsem se vrátila k němu. Protože jsem vždycky kopala něco narychlo, že neměli prostě make, protože make jako není. Takhle tvářenku od make, já teda upřímně si myslím, že bych si asi měla vzít trošku jako tmavší, ale jako ještě koukám, že ona jako dost vidět. To je trošku s takovým, no, dá se říct, třpitivým. Takže tady mám jeden. Tady je ten růžovej. A druhý rozsérej, asi. A druhý